Zůstaňte tady, nikam nechoďte. A ruku z kapsy. Takže tady došlo k tomu, že pan revizor vyzval toho člověka k předložení jízdního dokladu. Jízdní doklad neměl, odmítl prokázat totožnost jak revizorovi, tak nám. Ve voze už napadl, ne? Ve voze revizora napadl, nějak se strkali a údajně měl ten člověk mít nůž. Pak vyběhli ven z toho vozu a vlastně jsme pána zastavili. Bylo to v lince 54, k tomu napadení tím nožem a škrábnutí došlo až venku vlastně na zastávce. Vyčkejte na místě, určitě se zeptejte, že by bylo dobré to ošetřit a kolik je na místo. Jo, dobrá, tak hledáme ten nůž a vyčkáme příjezdu PČR. To na 100%, který jak viděl, že jedete, jo. Tak něco vytáhl a zahodil. A hodil to, jo. Ten plně na něj jsem uhl. Jo. Bystrc 02, hráz 20. 20.02 tě slyším. Takže nůž se našel. Rozumím, super práce. Vyskládali ty kapsy na kapotu. Mistrc 01, hra 20, takže panu revizorovi jsme ranu vydezinfikovali. Takže